Pokud scháníš coiny do FIFA 21, navštiv stránku buyfifacoin.net, po zadání kodu SAKO dostaneš 5% slevu, odkaz a více informací najdeš v popisku. Tak jdeme na to, hoši, jdeme na to, draftíček, takže co my tady bereme? 4-3-1-2, 4-3-3, 4-2-2-2, 4-1-4-1 a 4-4-2 zatažená, vezme 4-4-2, mně se s ní letos hraje dobře, takže ji vezmu i v draftíčku. Oh. Ty vole, Sonalda bych si strašně rád zkusil, ale Neymar je asi prostě Neymar, že? Neymar 4-4, yes. Tak snad mi Son padne na lavičce, kámo. Bereme Neymara. Mbappého, pojď. Ben Yedder. Slyšel jsem, že není až tak dobrý letos, ale s Hunterem a s tím, že dává link Neymarovi, ho asi nemůžeme nevzít. Teď Mbappé. Ty vole. Já už myslel, že to jsou trash picky a oni to byly tyhle ty dobrý picky. Ale bohužel Mbappéčko se tady neobjevil. Dybala vypadá docela dobře, kámo. 85 pace. 4-3. Nebo Big Benz, ty vole. 74 pace je docela málo. Tak to asi toho Dybalu, ne? Risken Dybalu, zkus Dybalu. 4-4, 5-2, 2. Ty vole Benz, nevím, kámo, nevím. Vezmeme toho Dybalu, riskneme Dybalu. PZK, pojďme. OK. Lozano nám linkuje. Hakimi by nám taky linkoval, ale Hakimi podle mě má horší foot, ne? 3-2, ty vole, tak to je strašný. Lozano 4-3. A asi Lozano, ne? Tak jo, pojďme Lozano a jdeme na SDZ číslo 1. Tonali. Jako jo, to ujde, ten se dá hrát. Tady z toho trash picku je to ještě celkem win. OK. Robertson, ale Alex Tejes, toho bych si rád zkusil, navíc linkuje s Neymarem. Takže tady asi Tejes, ne? Takže 3-3, jasně, Alex Tejes. Pojďme na centerbacky. Ruben Dias, OK, Bednarek. Nevím, no, můžeme risknout toho Diase. Má aspoň soft link s Tejesem. Nikdo jiný skvělej tady stejně není. Takže asi ten Dias, ne? Já risknu toho Diase. Risknu Diase. No shit, ty vole. Manolas vlastně není špatný, ten nám tam vlastně sedí. Jako Upamecano je výborný, no. A má tam link s tím Limerem, ale do souhry nám to nesedí, kámo. Takže asi Manolas 82, on? No, Manolas je reálně celkem stejně dobrý, jak ten Upamecano. Fernandinho jako je hezký, ale je strašně pomalý. Já chci mít dobrýho stopera. Zkusíme Manuela se, riskneme ho. POčko někoho z italské ligy, to je prostě must have. No jasně, že ne, ty vole, jasně, že ne. Dej mi tam ukrajinskou ligu, vole, no, děkuju. Tak vezmeme Jedlina, no. Tady nic jiného asi ani bohužel nejde. Golman. Schmeichel. No, my jsme jako skončili, tady nic jiného není, že jo. Nikdo jiný nelinkuje, takže bereme Kaspera. Kepa, no jasně, bereme nejlepšího golmana všech dob. Kepu Arrizabalagu, děkujeme. Wow, Militao. OK. To je jako hodně dobrá karta, která je mi ale úplně k ničemu. Lala. Taky. Arias, ty vole. Já tam nemám koho dát na toho pravýho beka. Vezmal si Militá, ne? OK, beru Militá teda, i když nevím, co s ním budu dělat. Další pick na lávce. Rusilon. Sydney, Escudero, Rose, Inigo Martinez. Tady asi jako Rusilon, no. Ale zase bohužel jako... Bohužel ho nevyužiju. Jdeme dál, kucí. Ruben Neves, Envila. Envila by se mi hodil do souhry, jako no. Místo Limera, pak tam prostě střídat toho Limera asi. Či? Beru Envilu, přestože to není nějak topový hráč, který mi dá plus 9, což přesně potřebuju, když tak tam budu střídat někoho jinýho. Maximin, pan Gucci, ty vole, no tak toho můžeme vzít, hochu. Toho jako můžeme vzít. Na Super Saba by byl podle mě úplně ideální. Nikdo jiný tady stejně jako úplně skvělej není, takže bereme Gucciho. Dva poslední picky na lavičce. Everton, Gareth Bale, OK. Toho si rád vezmu do draftu, zkusím si ho. Bohužel do základu ho zase nedáme.
Poslední pick na lávce. Bernardo Silva, Consigli, Valbuena, Grealish, Akinfeh, tyhle, tady zase nikdo není, kdo by se mi nějak hodil. Musím vzít Bernarda Silvu, no, zase na Saba maximálně. Není to zatím úplně ideální draft, trošku mi chybí souhra. Wow, Messi, João Félix. Tyvo, tak teď je otázka, jestli vzít Messiho. Mně se s Messim nehraje letos úplně nějak skvěle. Ale zase pásnout na Messiho. Jako João Félix mi dá tam hyperlink, že jo. A můžu tam dát Milita. Kámo, budu pro dobro týmu muset vzít asi João Cancela. Nevím, jestli tohle je dobrý pick. Tohle trošku zabolelo. Ale vzal jsem ho, kámo. Plus jedna tady. Plus 6 takhle, a když jsem dropnu Milita, tak mi to asi... Jo, přidá mi to plus 3. A já tady můžu dát teoreticky... Já nevím, no. Maximin mi tady dá plus 5, kámo. Já můžu jako hrát Maximina a pak to nějak prostě prosabovat, že jo. Ty vole. Timo. Počkej, ale teďka začíná už být skoro možnost hrát to celý BPL, tu pravou stranu. Chybí mi akorát střední záložník a můžu hrát celou tu pravou stranu jako BPL. Jako rozhodně bereme Timo Wernera, ale je otázka, jak to teďka zahrajeme, no. Protože my můžeme jako udělat tohle, že jo. Minus 5. Tady dropnu Bale'a, plus 5. A když dám třeba Bernarda Silvu do prostřed, tak... No nevím, ty vole, máme tam hodně hráčů off-cam. Chtělo by to středního záložníka třeba Georgina nebo Kovačiče nebo něco takového. Jako můžu to začít takhle a prostě to prosabovat hnedka na začátku, jo. Nevím, no, kámo, jestli tohle je úplně ono. Kolik má Bernardo Silva defending? Jenom 51, jo, tak to je ultra málo, kámo. Gucci CM, kámo, ten bolec má 25 defending. Ten v životě nic neubránil, ty vole. Tudíž já bych to nechal takhle. A střídal bych tam s tím... Cancela dám do zálohy. In-game bych to hrál takhle, jo. Cancelo tady, Militao tady a Laimer tady. A mám ještě jeden sub do zápasu, kdy tam můžu dát buď Gucciho, Dybalu nebo kohokoliv budu chtít. Kepa SDZ. A jo, to je pravda. To je vlastně pravda, ty vole. Kepa SDZ, bráško. No tak toto je v prdeli, hoši. Tak toto je upřímně úplně vřití, ty vole. 94, na Kepovi mi to přidává, vole. No, vezmem tady toho. Tak pojď, co je proti nám? No, jako nemá Kepu na SDZku, no, takže ten tým je automaticky lepší, že jo? Co si budem, kámo? Ježíš, tohle nemůže dopadnout dobře prostě. Tým s Kepou na SDZku, i když ho budu střídat, tak to je stejně úplně vřiti, ty vole. Prostě to je základní pravidlo, nesmíš hrát Kepu, ty vole. Ani v bráně, natož na SDZku, bráško. Gerrit? Hezky Gerrit, pořád Gerrit. Udělal to dobře, Milita ostřílí. Jako koho chceš, aby dával gól, že jo? Prostě Milita o levačkou, easy, 1-0. Timo? Ty vole, tohle jsi mohl trefit, bráško. Timo? Timo? A je to GG 2-0 ve 13. minutě, borec to rage quitne. Tentokrát už ten gól dostal, tak už ten rage quit dá a jdeme do druhého kola. To bylo rychlý. Kepa na SDZku zastrašil, kámo, bráško.